hře Air Captain jsme vás prostřednictvím našeho pořadu už mnohokrát informovali. Poprvé to bylo v prvním díle pořadu Flavor World, tedy předchůdce Indiana. Podruhé, co by novinka právě v Indianovi. A nyní máme tu čest vám exkluzivně jako jediný pořad v České republice ukázat nejnovější záběry ze hry a celý projekt není tak nějak shrnout. Vraťme se do roku 2004, kdy celkem čtyřčlenná skupinka zvaný tým S-Games začíná vytvářet leteckou arkádu nazvanou jako Air Captains. Nikdo netušil, že vývoj se bude táhnout tak dlouhou dobu, a dokonce skoro 5 let. Ale tak to na Flavor scéně chodí. A pokud chcete vytvořit dobrou hru, ještě ke všemu 3D a zadarmo, doba vývoje se rozhodně neurychluje. O čem ale Air Captains vůbec je? Samozřejmě, už ze samotného názvu a videa, které vidíte právě na monitorech, je jasné, že to bude letecká závodní hra. Schválně zdůrazňuji závodní, aby nedošlo k mýlce, že se jedná o nějaký válečný simulátor. Spíše se připravte na pořádnou arkádu. V této hře zapomeňte na nudu, záhy se dozvíte proč. Víme, že hra bude obsahovat několik módů, z nichž nejzajímavější je nyní pro nás kampaň. Ta vám totiž dá možnost kupovat své RC letadílka. Na začátku hry obdržíte určitý kapitál a za každou vyhranou trať si vyděláváte více a více. Za herní peníze si pak můžete svůj model letadla vylepšit, anebo si koupit rovnou nové. Na výběr, co se týče vylepšení letadel, je spousta. Upravovat můžete nejen váhu, rychlost nebo ovladatelnost, ale také barvu nebo lak. Ze začátku se vám může zdát, že hra bude taková pomalá. To se však změní v závislosti na úkolech a hnaní časem. Navíc vaše letadla budou vylepšována, a to i po stránce rychlosti. Ke konci hry je tedy slibován neuvěřitelný zážitek do víru pravých závodů letadel na ovládání. Celkově se můžeme těšit na 12 typů závodů pro každou z 6 map. To dává základ pro 72 misí. No, musíte sami uznat, že takový počet je obstojný a určitě lze mluvit dopředu o několika hracích hodinách. Pokud si myslíte, že hra bude mít i takzvaně rychlou hru nebo multiplayer, tak máte samozřejmě pravdu. Ten půjde jak po lokální síti, tak i internetu na veřejném speciálním serveru. Ještě jsem se nestačil zmínit o pár základních věcech z preview verze hry. Ovládání je naprosto jednoduché, intuitivní a prostě arkádové. Je to přesně ten typ ovládání, co nedělá problémy celkem 99% hráčů a proto lze mluvit o skvělé hratelnosti i nyní, kdy jsme měli k dispozici hodně rozdělanou část hry. S letadílkem lze dělat vše možné psí kusy, dělat loopingy a výkruty, nechat za sebou kouřovou clonu, sazovat nejrůznější objekty nebo taky pořádně bourat. To vše podtrhuje parádní grafické zpracování, na poměry Flavor tedy rozhodně nádherné. Nejrůznější efekty, odlesky, rozmazávání obrazu vám pomáhá jedině se do hry zažrat o něco více. Hudební a zvukovou stránku hodnotit nyní nemohu. V beta verzi jsme bohužel neměli tu čest ani jedno z toho slyšet. To ale nevadí, srňme to. Air Captains je dozajista zajímavým počinem na české flavorové scéně, který byste rozhodně neměli přehlédnout. Je v něm vidět mnohaletá úsilí autorů. Neuvěřitelný pokrok od poslední verze, kterou jsme měli tu čest hrát, je zřejmý a právě proto se osobně těším na tuto hru ještě více nežli doposud. Nezbývá než popřát autorům hodně štěstí ve finišování tohoto projektu.